Nudimar, tanečnice nahoře bez. Sleva pro cestující v čase? Račte vstoupit. Myslím, že když člověk má světu co říct, musí to udělat. Ano, dokud je toho schopen. Dějke, toto prosím, nenechte si ujít krásné knížky o rasové snášenlivosti, ekologii a záchraně ohrožených druhů, jako je Želte želvy, knížka o zneužívání želv. Ta holka má pravdu. Krása je všude kolem nás a člověk po ní žízní. Přitom je lze nalézt jak v hlubinách hvězdných sfér, tak v obyčejném květu slunečnice. Proto vás prosím, uvědomte si, jakou hodnotu má váš mozek. Je to nejlepší přítel, jakého můžete mít. Marč, dej mi svůj adresář, 4 piva a společenský klobouk. Lizo. Líza má pravdu. Jsme jen sebranka, budiš k ničemu. Doktorka? Správně. Jsem přednostka úrazového oddělení chirurgické kliniky. To znamená, že máte vysokou školu? Mm-hmm. Ano, pokud chceš být architektkou. Nebo právničkou. Nebo oblastní koordinátorkou 3. největšího distributora Palant, postelí a dvojlůžek. Takže všechny ženy z rodu Simpsonů dopadly dobře. Správně, dítě. Defektní simpsonovský gen je pouze na chromozom Y. Postiženi jsou jen muži. Děkuji, miláčku. Milý Daníčku, opět jsem našla sama sebe. Mám pocit, že dokážu všechno na světě. Kromě toho pitomýho rébu.